Vývojový centrum, maličku už je to schovaný v tom názvu, původně sloužilo čistě k tomu, že za komunismu tady byl takový kurz k těm západním měnám, nevýhodný pro nás a tudíž se pouze kopírovaly věci ze západu, které si tady věci nemohli koupit. To už dávno není pravda. Čím my se zabýváme, je potřeba zařízení specifický, který není na trhu, nebo se teprve musí vymyslet, nějaký princip, tak se na nás věci obrátí, sdružujeme konstrukci, takový ten mozek, který to rozmyslí, začne se většinou nějakou rešerší a hledají se principy, jak docílit nějakých úkolů. Pak máme elektroniky v našem oddělení, to znamená dneska většina těch přístrojů má nějaký procesor, nějaký software a pak tady máme ještě tak jako šikovní takový ty zlatý české ručičky. Musí to ještě vyrobit. Většinou se vyrobí třeba nějaký první prototyp, pak se to trošku upraví. Naší součástí jsou skláři, protože polovina těch věcí, co děláme, obsahuje nějaké sklo. První co, tak jsme měli spolupráci se soukromým sektorem, s firmou malou, garážovou, která se zabývá plastikařinou. Je to, že jde hrozně levně vyrobit mraky výrobků z plastu. Že se to dělá technologií vstřikování. A co jsme začali dělat, takovouhle polomaska se to jmenuje. Na rozdíl od těch respirátorů, který úplně dobře jako netěsnějí a taky, jak přesto vydechujete, tak samozřejmě to znamená jako kapenky, je to vlhký, jsou v tom nějaký živiny, je tam teplo, složí se vám tam bakterie a ty vy nadechujete. Alternativa tomu je taková polomaska, kde se můžou dát takovýhle různý filtříky, skrz který vy nadechujete. Takhle vypadá takový ten vojenský prachový filtr, ten se vyrábí komerčně. Na masce může našroubovat ten veliký filtr, který je takový skládaný, má to uvnitř plochu ten filtr asi 7 decimetrů na druhou, čili si představte takovou plachtu. Je to takový ten HEPA filtr, to znamená, ten je vysoce účinný. Ale zase kolikrát ho ani nepotřebujete, takže pak se udělají takovýhle filtříky, kde máte takový ventily, který vám zajišťují to, že když vydechnete, tak to nejde přes ten filtr, je to tady jako dopředu, tudíž ty filtry nedegradujou. Tady kvalitu můžete zhoršit jenom tím, že nalapou z vnějšího prostředí nějaký prach nebo něco takového, ale pokud nebudete dělat velmi dole, tak to vlastně vydrží ten filtřík měsíce. Vy do toho granulátu, toho plastu, tam se dají nasypat libovolné barvičky. Co maska to originál, jako zcela jistě nebudou dvě stejné masky na světě, co se barvy týká. Ten projekt není výhradně náš, ten je naopak spíš té firmy, se kterou my spolupracujeme. Firma se jmenuje Suchomel Plasty, ještě se přihlásila firma Farouk, Česká republika, která nám bezplatně poskytla vstřikolis, což je patří dík. Na síla může být až 100 tun. Do toho se dává nějaký granulát toho plastu. Stroj si to jako bere, nějak do toho šneká. A tady na konci to je celý vyhřejvaný a na konci je taková tryska, která se vám přitiskne do tohohle místa na tu formu. To je sedlo na tu trysku. No a ten plast vám foukne do té formy. Přitisknou se vám k sobě dvě půlky té formy. A tahle maska se odstříkne za 10 vteřiny. Jo, to je čup. A je hotovo. A forma je zavřena. Výrobek není novej na světě, ale většinou ty výrobci si tam dají svý filtry, které ale nejsou zase záměný s jinýma. Tahle maska má právě výhodu v tom, že ona tady má bajonet. A to vy si můžete dát filtříky, které tomu se i budou dělat. Mimo jiný taky má standardní NATO závit, je možný tam používat komerční filtry. Kompletně všechno český. Další výhoda, vysoká těsnost. Co my jsme porovnávali s komerčníma maskama, tak vlastně to je zdaleka nejlepší na světě, ale třeba o 2 řády to má lepší tohle vlastnost, že vás to líp izoluje od toho okolí. Výdechové, nádechové ventily, takže to šetří filtry, ale to těch masek má víc teda. Ta maska v tuhle chvíli nemá certifikaci.
To podle typu té certifikace stojí třeba 600 000 nebo i víc. Tak jsme usoudili, že možná by pro nás bylo nejlepší to jakoby předat tomu komerčnímu využití. Jsme v jednání s firmou zase, která taky je částečně vlastněna ústavem. Ta firma se jmenuje Riocat a spolupracovala s náma už v minulosti. Patent přímo asi ne, ale je tam jedna věc, která vlastně vyděluje tu masku, jak jsem říkal, že má teda unikátní tu těsnost. Tak jeden takový nápad se tam zrodil a je na ní a teďka se pisujeme průmyslový vzor. Není to patent, nějaká ochrana tam bude. Firma Riocat přišla s tím, že na základě nějaký naší spolupráce v minulosti máme nějaký profil, je to trubička, která se umí tak jako převlíknout sama do sebe. Přirovnal bych to ke šnečímu tykadlu. A její výhoda je, že vy, když ji takhle něčeho zašoupnete, tak ona se vám vlastně netře vůbec o tu pokožku. Ona se po ní jaksi odvaluje. Za prvý je to mnohem šetrnější. Když vezme takovýhle profil, nějak ho rozbalíte do toho nosu, tak vnitřkem můžete vzít štětičku a nějaký prostrčit, pak zase vytáhnout. Výhoda je tam ta, že vy, když naberete ten vzorek toho štětička, vytahujete tím nosem ven, tak vy to můžete všelijak zase kontaminovat. To tady ne, tady vy to protahujete tím sterilním profilem, takže tohle to nenastane. Vyplynula potřeba, že vy ten vzorek chcete rozdělit na větší počet podvzorků, aby ten virus mutoval, tak vy můžete mít zamražený tyhle vzorky a můžete trasovat, zjišťovat, kdy k tomu došlo, proč k tomu došlo, jak k tomu došlo a tak dále. Chcete vzít jako vzoreček a nějak ho rozdělit do víc zkumanek, no to je triviální úkol. Ale není to tak v tom objemu, ve kterém to testování probíhá. To jsou desítky tisíc denně, nemusí to dělat odborný personál, je to infekční materiál. Tak tady máme takovou další věc, to je teda ve fázi prototypu, vychází z komerční stříkačky. Tady se udělá víc jehliček, jsou teďka plastový, ale zde si můžete zrovna tak představit kovový jehly. Tohle celý může být z jednoho materiálu. Znamená, ten výrobek může být cvak a celý to musí být levný. Když máte takhle nějaký ty výrobky na vzorky, ty jsou komerční, ty se je koupit, tak vy je na to takhle můžete dát. Teďka ještě máme třetí. Teďka to vypadá složitě, no ale představte si, že vlastně takhle to třeba bude v nějaký té sadě v obálce. Tady vy namočíte tu štětičku, nějaký zase vyloužíte, nějaký vyhodíte, pak vezmete ten píst a takhle i s tímhle mezi pístem to celý natlačíte dopředu. Jde o to, aby to bylo vlastně jednoduše vyrobitelný ve velkých objemech. Další projekt, který jsme dělali, je to magnetický separátor. K čemu je to dobrý? Jedna z metod, jak se provádí analýza, jestli jste teda pozitivně, využívá takzvané magnetické mikrokuličky, to jsou částečky, vlastně malé magnetky si představte, a na jejich povrchu vy můžete navázat třeba tu virovou RNA. To je komerčně dostupná věc, ta se používá. Vy si vezmete ten vzorek, dáte ty kuličky, ono se vám něco chytne, pak tu kapalinu třeba nějak odstraníte, můžete ji přefiltrovat, dáte tam jinou kapalinu, analýza běží. Takže se udělá taková destička, v tom byly nějak rozmístěny magnety speciálně a za pomocí jako komerčního zařízení dochází k odstředění pomocí odstředivé síly k tomu, že ta kapalina, kterou chcete odstranit, tak vy jako odsáknete pryč, ale ten vzorek vám zůstává v těch liška se tomu říká slangově, taková plastová, tam máte jamičky, co jamička to vzorek, tady je 96, ale jakých může být 384, dneska už si dělají 1024. Když to programujete, tak máte nějak 3D model takového nějakého výrobku. No a vy tomu stanovíte něco, co se jmenuje nulový bod. To je bod, který někde je na tom výrobku, nebo dokonce může být i mimo ten výrobek, to je úplně jedno. Vy pomocí téhle kuličky, kterou tady vidíte, tak vy si to jako ohmatáte a
Takže třeba, když řeknu, že ten nulový bod je uprostřed tohohle výrobku na téhle ploše, tak ta kulička mi to celý očuchá a zjistí, kde v tom stroji je tenhle ten bod. No a pak to neudělá nic jiného, než že ten program, který mi tady má něco vyrobit a není vztažený k žádnému bodu, jako tady ve vesmíru, tak ona nějakým příkazem vztahne k tomuhle bodu. Oni se takovýhle věci komerčně dělají, ale nejsou dotažený do konce. Vy vlastně to chcete odstředit na co nejvyšší otáčky, aby došlo k preciznímu vyčištění toho, co vám v té jamce v tom vzorku zůstane, těch magnetických kuliček. Když to chcete odstředit na velké otáčky, znamená, že oni tam musí dobře držet ty kuličky, tou magnetickou silu. To třeba vám ty komerční přístroje jako nesplnějí, protože tam na to máte třeba víc času, tak si to proberete dvakrát na nižší otáčky a dosáhnete stejné čistoty. Tady šlo o speciální uspořádání magnetů, to se vyvíjelo dokonce v několika designech, protože těch robotů, kteří se starají o to robotické zpracování vzorku, těch je celá řada. A samozřejmě každý ten výrobce si do toho dělá svý mističky. Řeknu to takhle, bylo to tak úspěšný, že už mi tady nic nezůstalo, všechno mi to rozebrali. Vyvinulo se zařízení, který by právě mělo zjišťovat, jestli ten virus je v životaschopném stavu, jestli je daným materiálem zachycen nebo ne. Takže tam ani nemusí být jako nutně se testovat nějaká ta tkanina nebo ten filtrační materiál. Tam se dá otestovat obecně ten princip, projde virus, neprojde virus. V podstatě by to měli využívat výrobci, aby otestovali, jestli daný filtr nebo daná nějaká látka filtrační je účinná ochrana proti viru. Může dát bakterie i nějakou chemikálii. Je to vyvinutý na ten virus, ale může se tam dát na toho cokoliv. Ten princip je poměrně jednoduchý. Vy budete mít vzorek s tím virem, ten jakoby v tuhle chvíli asi bude v nějaký stříkačce. Tady máte ultrazvukový zařízení, který dělá z kapaliny aerosol. My jsme udělali aerosol toho viru, ten proudí těma trubkama. A v těchto místech vy si můžete dát libovolnou, já řeknu tkaninu, ale to nemusí být tkanina, o tom, že je nějaký ten filtr nebo tkanina něčím napuštěná. Aerosol toho viru projde tím materiálem, který testujete, a pokud teda projde, je tím vzduchem dál unášen sem do té lahve. Tady vy budete mít médium a pokud ten virus prošel, tak vám skončí v tom médiu. Vy z toho média pak tady odeberete nějaký alikvot a opravdu transfekcí můžete ten virus namnožit. Je-li životaschopný. Není-li životaschopný, tak ho nenamnožíte. Těch principů, proč ten virus by nemusel projít skrz tu filtrační tkaninu, těch je celá řada. Může to být prostě jednoduchý princip, že ta tkanina je tak hustá, že ten virus tím neproleze. Ale taky to může být udělané tak, že třeba ta tkanina je nabitá a ty částičky se tam elektrostaticky chytají, ty částice s tím virem. Může ta tkanina být pro ten virus toxická. Celé to zařízení je napojený na zdroj vakua, na to správně zapnu. Tady vidíte, že dochází k sání toho okolního vzduchu. Tady se můžete podívat, máte průtokoměr, omejvačka, tam vidíte, že to bublá, jak ten vzduch proudí skrz. Už jsem zmiňoval, že tady potom máme jako nějaký průtokoměr, protože vy abyste mohli porovnávat mezi sebou, teda třeba jednotlivý materiály, tak tam musíte mít zachované podmínky stejný. A končí to tady něčím, co se bude starat o sterilizaci, aby samozřejmě ten virus nějaký může celým tím zařízením projít, vy ho musíte nějak zlikvidovat. Takže tady se dá vlastně obyčejná nějaká chemikálie, peroxid vodíku, nějaká kyselina, může se těch lahví dát víc za sebou, aby prostě byla jistota, že ven z toho zařízení nic neproleze. Tady je UV výbojka, kterou vy vlastně rozsvítíte a po nějakou stanovenou dobu ji necháte svítit a
ten virus by za tu dobu měl zahynout. A tohle to teďka je nějak taky už vlastně dovyvinutý, teď se to teprve bude testovat, ještě jako ten vir v tom nikdy jako reálně nebyl.